Vypadá candát a mezi rybáři je stejně oblíben jako štika, v mnohých revírech ještě víc. Ocasní ploutev je silná a tělo pokrývají malé zlatavé šupiny. Černé pruhy na stranách jsou u některých jedinců výraznější. Hřbetní ploutev je podobná jako u okouna a má podélné černé pruhy. Candát se oproti štice specializuje na lov v noci a ani kalnější voda mu v této činnosti nezabrání. Jeho oči svítí v noci jako oči koček. Loví především menší rybky, které uchopí svými předními špičáky. Nejlépe se candát cítí ve velkých přikalených jezerech s hloubkou přes 4 metry. V raném věku loví v hejnu jako okoun. Starší jedinci jsou většinou samotáři. Nejlepší doba k lovu candátů je při soumraku a v nočních hodinách. Jsou ale i dny, kdy se loví i přes den. Candát vyhledává štěrkové dno, kde se také od dubna do května vytírá. Mapka revíru s vrstevnicemi dobře poradí, kde candáta hledat. Nejlepší místa jsou v přechodu ze středně hluboké vody do hluboké. Candát žije v hojném množství také v řekách a kanálech, kde stojí v prohlubních na rozhraní proudu. V těchto místech jsou mnohdy candátů celá společenství. Aktivita candáta je závislá na aktivitě drobných rybek i tlaku vzduchu, světelnosti a teploty vody. Z jara během tření se nachází v mělčinách, v létě prodlévá kolem svislých stěn skal a na podvodních vyvýšeninách, odkud vyráží za potravou k blízkému břehu. Na podzim se candát stahuje často opět ke břehu a v zimě je k nalezení v nejhlubších místech. Za soumraku a během dne, jeli pod mrakem, je candát velice aktivní. Přes den lovíme candáta u dna, a sice nástražní rybkou či na umělou nástrahu. V nočních hodinách se candát odlepí ode dna a začíná lovit. Šedý větrný podzimní den a ještě oblačno. Ideální podmínky k lovu candátu.
Zhruba 30 metrů od břehu je ve dnu zlom. Toto místo s oblibou candáti navštěvují. Lehké candátové pruty o délce 300 cm a vrhová zátěž 30 gramů jsou pro lov s mrtvou rybkou ideální. Používáme montáž s kulatým olůvkem a návazcem 30 až 50 cm dlouhým. Na jehož konci je trojháček velikosti 4 až 6. Dobře se osvědčily i elektrické hlásiče používané převážně kapraři. Na dlouhém prutě mám průběžný splávek s olůvkem 15 až 20 gramů a taktéž dakron návazec. Candát je velice opatrná ryba a proto by ocelové lanko nebylo na místě. Specialisté v tomto případě nedělají žádné kompromisy a raději berou v úvahu, že ztratí štiku. K montáži potřebujeme silikonové zarážky, olůvka s otvorem, průběžné splávky, trojháčky a pak samozřejmě rybky nejlépe 6 až 8 cm dlouhé. Trojháček upevníme rybce v ocasní partii. Tento způsob je při lovu na položenou se splávkem nejlepší. Takto připravenou montáž nahodíme do hloubky 3 až 4 metrů. Prut odložíme do vidliček a dopneme vlasec. Otevřeme překlapovač a vlasec upneme do takzvaného swingru. Poté vložíme vlasec na kolečko hlásiče. Signalizuje případný sebemenší pohyb vlasce. Nyní připravíme druhý prut. Háček upevníme pod hřbetní ploutvičku. S takto připravenou montáží prezentujeme nástrahu několik centimetrů nade dnem. Na další prut dáme větší nástražní rybku, cirka 15 cm. Kapitální candát s oblibou veme právě větší nástrahu. Takto zhruba vypadá rozložení našich nástrah. Ať vede cesta candáta z jakéhokoliv směru, naše nástrahy nemine. První opatrný záběr. Mnohdy si candát s nástrahou pouze jakoby pohrává a mnohdy se mu podaří rybku z háčku sundat. Je proto na místě zjistit, zda je nástraha ještě na háčku. Tentokrát rybku nestáhl, ale stopy po jeho psích zubech, jak se jeho špičáky také nazývají, jsou patrné. Rybku nevyměňujeme,
protože právě takováto načatá nástraha candátům neobyčejně voní. Možná se poštěstí příště. Vi må lige have sat krogen ordentligt. Så bare ud med den igen. Det er godt nok det. Så bedre helt denne gang. Godt nok det. V tomto případě můžeme sekat poměrně rychle. Ten sedí a bude asi pěkný. Hvad er det ved dig? Der kommer man i den. Přestože candát není tak bojovný jako štika, udělá při hladině často několik výpadů za podpory své silné ocasní ploutve. Den er helt vildt, Preben. Den er sgu flot, Preben. Nádherný exemplář, dobře stavěný, nejméně 4kilový. Det er meget fint.